Takže dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska se tady ukážeme jeden z nejprodávanějších dálkoměrů od Bosche, GLM 50-27CG, což je ta nejvyšší řada, včetně jeho akumulátoru. A ukážeme si, jak se ten laser ovládá a co umí. Ovládání laseru je pomocí tlačítek, není tam žádný dotykový displej, takže teď si ho takhle zapnem, naběhne mi barevný displej a zeleným tlačítkem můžu rovnou měřit. Jo, pokud budu chtít, laser mi zavibruje, to je funkce, která se dá vypnout nebo zapnout, jak kdo chce, a pípá. Zase jde to vypnout, zapnout. Teď je tam klasické měření, takže prostě jenom zeleným tlačítkem mačkáte a měříte vzdálenosti. Samozřejmě pokud si koupíte s červeným laserem, tak tady to tlačítko bude červený, a to už je detail. Tak, pokud si nějaký jiný funkce, tak zmáčknu tady tyhle ty funkce, nebo tlačítko funkce, a můžu takhle běhat v tom menu, čipkama, dopředu, dozadu, nebo doprava, doleva. Tak, tady je možnost kontinuálního měření, tam jsou tři módy, můžu takhle, kde, a začnu měřit, zmáčknete a podle toho, jak s tím laserem hýbete, tak se hýbe i ta hodnota. Já jsem teď hýbal deštičkou, která to odráží, takže se tam viděli, že ta hodnota se hýbe a měří to furt, každou vteřinu. Tak, když budu chtít další funkci, tak je tam funkce metru. A tam vám to ukazuje, zase tady budu hýbat s tou odrazovou plochou, a tam vám to ukazuje hodnoty, jako kdybyste to měřili klasickým metrem. Tak, jdeme dál. Ještě řeknu, že můžete si tu hodnotu vždycky zablokovat. Já vám to ukážu v třetí funkci. Což je takhle. To se zmáčknu. A teď mi to zase ukazuje hodnotu. Tady je výhoda, že u této možnosti vám to ukazuje aktuální a největší a nejmenší hodnotu, která tam byla při tom měření. Tak, jdeme dál. Tohle je plocha, takže tam je klasicky jedna, druhá strana a dopočte vám to metry čtvereční. To samé jde udělat s objemem, to ani nebudu ukazovat, tam akorát naměříte tři hodnoty. Tohle je potom nepřímé měření, jestli to říkám správně. Tam máte to, že naměříte, když budu třeba chtít změřit komín, a nebudu moc stát přímo u něho a budu měřit jenom vzdálenost od toho komína od jedné strany, od druhé, a ten přístroj mi to dopočte, tu hodnotu. Jsou tam různé možnosti tři, podle toho, kde u toho stojíte, u toho prvku, co potřebujete měřit. Tak, jedeme dál. Tohle to jsou potom plochy, s tím, že tu plochu sčítáte, když máte dvě třeba nebo i víc, tak to je zase to samé. Tohle to je potom možnost, že si nastavím, třeba tady mám teď 10 cm a ono mi to pípne pokaždý, když těch 10 cm překročím. Teď se zapnu a teď, když pojedu, teď mám 20 a když to posunu na dalších 10 cm, tak na 30 mi to zase pípne. Jo, zase a takhle můžete pokračovat dál. Takže pokud potřebujete někde dělat čárky třeba po 10 cm, tak se to dá takhle použít. Tak, to je tohle. Tohle je funkce vodováhy, to mám hodně rád. Ten laser, nebo ten dálkoměr, když máte položený takhle kolmo k zemi, tak funguje takhle. Já se vám teď pokusím, nevím, jestli to zvládnu, když tak to dáme do dalšího záběru. Když ho otočím o 90 stupňů, tak on takhle přepne displej a začne fungovat jako digitální vodováha. Já ho vrátím, aby to bylo vidět. U této funkce jsem našel takovou chybku, nevím, proč to tam není, ale čekal bych, že jako digitální vodováha bude v nule pípat. Tady to nepípá, jenom to ukazuje na displeji, což mi přijde škoda. Ale je to tak. Ale jinak se to dá použít. Tak, tady máme potom vnitřní paměť, kde si můžete najít hodnoty, které jste naměřili. A tohle už je zase klasicky délka. Tak, ještě ukážu takhle
druhý menu, když půjdu zpět, tak tady tímhletím tlačítkem vyvoláte menu nastavení, tak tady si můžu nastavit referenční rovinu, jestli chci, aby mi ten laser měřil od té horní hrany, anebo od té spodní. Jo, to je docela důležitý, protože samozřejmě tady vzdálenost, abyste to nemuseli odečítat, přičítat podle toho, kde chcete začínat to měření. Tak, potom je zvuk zapnout, vypnout, klasika, vibrace zase zapnout, vypnout, jas, to je nastavení displeje, potom tam máte režim baterie, tam, že si může dát úsporný režim, nevím úplně přesně, co to bude, ale to bude vypínat asi displej, jednotky, v kterých chci měřit, a pak tam ještě jedno další, do dalšího menu, podmenu, kam se dostanu, tak tady je jazyk, nastavení jazyku, nelekejte se, když ten dálkoměr koupíte Fungl novej, tak tam většinou ten jazyk není nastavený, jsou tam vlaječky. Takže krásně se to dá najít podle vlajky a nebojte se, musíte na tu českou vlajku listovat docela dlouho, ale je tam. Tak, pak je tady kalibrace, tam samozřejmě můžete kalibrovat, tam postupujte podle návodu. Pro 360, to jsem se ptal, funkce, která když ten laser chcete zaregistrovat, tak abyste to nemuseli fotit, tak zapnete tady tuto funkci a ono se to do té aplikace nahraje samo. Samozřejmě musíte být přihlášený. Tady mám nějaké informace a teď to tady přečtu. Výrobní nastavení, tak tam je to v podstatě restart. Vymazání paměti a tady už jsme zpátky na tom jazyku. Co se týče ještě těch tlačítek, tak to spodní tlačítko funguje jako když se chci někam vrátit, zelený většinou potvrzuju, doprava doleva nebo plus minus, funkce, vyvoláváte ty funkce a tady je potom Bluetooth tlačítko, kterým zapínáte přenos do aplikace. Teď nebudu říkat ten název, protože neřeknu už právně, takže tady je napsaný pod videem, hodíme ho když tak do odkazu i, abyste se ho mohli stáhnout a já tady ještě tam hodím takhle nějakou měření vzdálenosti. Zapnu si tady mobil. Tak, takhle doufám, že to tam je vidět. Ono se mi to teda teďka... Takže teďka máme zaplou aplikaci, propojení s telefonem a pokud chcete i měřit, tak takhle můžete i ho dálkově ovládat. A teď je vidět, že aplikace zaokrouhluje, laser to ukázal přesněji. To si tam můžete potom ty aplikaci nastavit. Jsou tam i další funkce, říkám tam, ten kdo s tím pracuje, tak ten už na to přijde. Ta možnost tam je, dost lidí to chce. Takže to máme ohledně laseru GLM50-27CG, všechno a někdy u dalšího videa. Naschledanou.